Stalo se to v jednom baru, už ani nevím, kolikátej v řadě ten den byl. Hrála tam muzika a já si všimnul staršího chlápka, co sedělo pár stoliček vedle. Se zvláštní směsicí vnitřního klidu a smutku pomalu upíjel whisky ze své sklenice a okolí, jako by pro něj neexistovalo. Možná mě nějak zvláštně přitahovala ta jeho aura, se kterou seděl tak sám u barového pultu. Zvědavost přemohla můj alkoholem už trochu otupělý mozek a se dvěma sklenicemi jsem se přesunul na stoličku vedle něj. Chvíli jsme jen tak seděli a mlčky popíjeli. Pak jsem si dodal odvahy a dal se s ním do řeči. Asi jsem mu byl sympatický, nebo prostě jen měl v tu chvíli potřebu se vypovídat. A než jsem se nadál, ocitl jsem se uprostřed příběhu jeho života. Všechno to začalo tím, že jsem se narodil. Na tom by asi nebylo nic divného. Co však rozhodně divné bylo, byla doba, do které jsem se narodil. Vrcholem veškerého snažení bylo nahromadit kolem sebe co největší množství věcí. A čím byly dražší, tím lépe. A ještě lepší bylo, pokud takové věci nevlastnil nikdo další, jenže tyto předměty nebylo snadné získat. Museli se schánět, tak říkajíc, po všech čertech, vyzkoušet všechny možnosti v přesvědčování toho, kdo takovou raritu vlastnil, aby ji přenechal právě a jenom nám a nikomu jinému. K tomu však bylo zapotřebí velmi, ale velmi pádných argumentů. S jejich volbou si ovšem hlavu láhnal každý po svém. Vedle nabízených protislužeb, od pochlebování přes zastrašování až třeba ke kriminálnímu způsobu řešení, se jako nejpádnějším a nejspolehlivějším argumentem ukázaly peníze, prachy, chechtáky, prostě mamon. A tak se za ním začali všichni honit, hromadili ho za každou cenu, ať již to bylo způsobem poctivým či nepoctivým, morálním nebo nemorálním. A začali mamon vzývat jako nejvyšší ideál všeho, jako modlu. A vlastně tehdy se narodil Bůh mamon. Své uctívače si vůbec nevybíral, bral prostě všechny. Napřed je pomalu a zlehka lákal drobnými ukázkami svých nepřeberných možností a až si je úplně podmanil, začal je bezostyšně využívat pro své potřeby. A až je nakonec úplně vysál a jejich duši rozcupoval jako použitý papírový kapesníček, odvrhnul je jako něco naprosto nepotřebného a bezcenného. Takoví lidé pak byli ochotní udělat cokoliv, aby se znovu dostali do jeho přízně a znovu se hřáli v paprscích jeho spalujícího diktátu. A potom jsem se tak nějak do toho všeho ještě narodil já. Nikým neočekávaný a nikým nechtěný. Prostě bastard.